Vítám vás na Ústavu marketingových komunikací, což je univerzitní instituce při Univerzitě Tomáše Bati. Jsme skupina studentů, kteří se snaží bojovat proti netoleranci a rozhodli jsme se rozpoutat hlasování o vstupu našeho ústavu do HateFree. Ta myšlenka vznikla v projektu Skrz prsty, což je festival tolerance, který tady děláme, a HateFree Zone se nám líbila, protože zastává stejné hodnoty, jako má náš projekt. Nesnáším lidi, kteří mluví v kině. Mě strašně vadí drobky na koberci. Nenávidím, když mi spadne Wi-Fi. Ale přesto se přesto dokážem přenést. Takže ty jsme HateFree a nominujeme celou Univerzitu Tomáše Bati, Loft a kavárnu Továrna.